Po konci fotbalové sezóny se v kavárně Hotou Belvedere konal tradiční fotbalový večírek. Ty jsi vyhrál hráče podzimu, je to tvoje první cena? Za hráče podzimu už druhá. Dvakrát jsi umístil na prvním místě, nebo jak to bylo? Jo, přesně tak. Pak mám pocit, že jsem byl jednou sympaťák a jednou na třetím místě jako hráč podzimu. Jaký ceny si vážíš nejvíc těch titulů? Tak já myslím, že všechny mají nějakou hodnotu, protože to hodnotí fanoušci a tak nejvíc samozřejmě asi těch prvních míst, ale i když ta dnešní nemá úplně takovou příchuť, jako měla ta předtím, protože to umístění v tabulce není podle našich představ. Ty jsi vyhrál dnes cenu sympaťák podzimu, cítíš se být tím nejsympatičtějším z celé kabiny? Tak já doufám, že ano, že fanoušci zvolili tak asi, jak to cítí, a myslím si, že udělali dobře, tak snad i příště budu sympaťák. Je to tvoje vůbec první cena, nebo jsi minulý rok už něco vyhrál? Myslím si, že jsem byl objev, teďka nevím, myslím, že to je 2 roky zpátky, jsem byl objev, ale jinak nic. Na podzim se nám moc nedařilo, je tady cítit nějaká atmosféra taková horší, než byla minulý rok? Je jasný, že večírek, když jsme 5. nebo 6. 8., tak je bujarejší. Na druhou stranu není tady nikdo, kdo by nějak nadával nebo něco. Jsou tady lidi, kteří to chtějí podporovat, a protože to podporují, tak každý člověk, který chce něco podporovat, tak to podporuje, i když to nejde. Protože podporovat jenom, když to jde, to je strašně jednoduchý. Takže bych chtěl poděkovat všem partnerům a společně s tím i prostřednictvím naší televize všem fanouškům, kteří nás podporovali, i když to nešlo. Oficiální část vánočního večírku je za námi. Tak jak hodnotíte program, jak se to povedlo a co říkáte na ocenění? Tak já si myslím, že ty večírky jsou docela dobrý, mě se to líbí a za to je třeba poděkovat Peťovi Litrovskému, který dělá dobře, a myslím si, že je výborný jako konferenciér a díky jemu to má trochu takovou lepší úroveň. Po té nepodařené, dá se říct, části podzimu to asi není moc veselý, tak jak to vy hodnotíte, jak to vidíte? Jak jsem řekl všem, co přišli, bych chtěl poděkovat, protože když jste, jak se říká, když jste dole a nic se vám nedaří, tak když vás někdo chce podpořit, tak z toho máte radost. Ti lidi, co přišli a podpořili nás, tak bych jim chtěl ještě jednou poděkovat a se mnou to s námi vydrželi i v této nelehké situaci. Věříte, že za rok se tady sejdeme stále jako prvoligoví? Tak sejdeme se určitě. Jestli to bude první liga, to nejsem schopen říct, já tomu pevně věřím, ale je to nesmírně složitý, ale já doufám, že to ten mančaf, když se semkne, bude pracovat, tak je to zvládne. A nejen, že se vyhlašovali nejlepší hráči podzimu, ale křtil se i kalendář. Kalendář se mi líbí moc, tak jeho fotil kluk, který s náma dlouhodobě spolupracuje, Tomáš Spáčil, což je takový nadějný, skromný kluk, a myslím si, že to je pro něj šance, že to mohl nafotit, a je vidět, že to vzal se 100% úsilím, a takový lidi si myslím, že by tyhle práci měli dělat, protože to je hlavně o nadšení, takže u mě je spokojenost velká. Ty jsi nafotil letošní fotbalový kalendář, fotil si ho vlastně vůbec poprvé a vlastně úplně poprvé si fotil jakýkoliv kalendář, tak jaká to byla zkušenost? Tak zkušenost to byla skvělá, já jsem si to určitě užil, focení se mi moc líbilo a doufám, že si to ještě zopakuji. Jací byli fotbalisti, uměli pozovat, poslouchali? Fotbalisti mě mile překvapili. Čekal jsem, že to bude jako se sportovci a s muži celkově, ale byli vstřícní, vycházeli mi vstříc a při focení byli skvělí.